back to work.
end of shift. Go rest all who can. Hear me! New law in the city! Work shift begins. May the Lord save all workers from harm. Thank you.
No jo, já jsem se zapomněl zapnout. Bezpečně do města, super. Tak, máme tady nový lidi. Jinak ahoj freaksy. To víš, no, když tady nejsou lidi, tak si to povídám sám pro sebe. Tak, tady to takhle sbíraj. Velký konvoj. Tak, to tady hezky prohledáme. Ale teď to nebyla technická závada na počítači, ale technická závada u mě. No vidíš to, už máme dost uhlí. Tak, konečně jsme se dostali na tu hranici, tak aby mi to nepadalo. Jo, 1070 za den vytěžím a 1008 za den spotřebuju, takže jsem v plusu. Dobrý. Už konečně budou mrazivé noci. Zase čágo. Dobrý, dobrý, hele, tak ať se ti daří a měj se taky, ahoj. 50 lidí bez domova, no hele. To budeme muset trošku vyřešit. To znamená, že tady ještě musím dát... Takhle. Mi tady chudáci nemrznou. Kolik ještě 14 hodin, jo? Dobře. Co zase? Další krádež. Dřevo a syrové jídlo. No, no. Jsme našli těla? No, no. Takže vezmeme zásoby domů. Ta rybářská vesnice tady je. A jsem tam postavil ten a... Strážce víry zavražděné, jo.
Jo, teplo mají, jídlo mají. A oni tady budou krást. Šmejdění. No, jako nechce se mi to, no, ale musím, bohužel. Bohužel musím zvednout teplotu. A hajzlové jsou pak nespokojený. Co zase? Ztráta končetiny. Máme to takhle. Už tady jako jiný uhlí nemám. Postavíme takhle ještě ten jeden buchar. Protože potřebuji zvýšit produkci. Jak dva bezdomovci? Jak může být dva bezdomovci, to nechápu. Jo.
A dáme podepsat. Nazdar. Ticho. Jedenáct občanů zemřelo. Své názry. Jo. Tak. Nastavil jsem tady řád. Já vám dám vyhajzlové. Se budete zbouřovat proti mně. Nic takového nebude. Takže jsme to docela rychle vyřešili. Náš problém. Takže teď se jdeme věnovat rozvoji. Tak dáme takhle vylepšit. Technologii. Už to dolujou. Dobře. Tady to trošku zrychlíme. Už je zase ráno. Tak, se otopilo. Zase přeživší, super. Super. Aspoň tady přibývají lidi, což jsem rád. Proč tady mám tak málo lidí? Třeba o 100 uhlí na den mám míň, to je na prd. Tak to bude za hoku vyzkoumaný. Lehčí saně pro průzkumníky, co to jako znamená? Zvýší o 50%, super. To je továrna. Robotu a další vysoce
Jasný, hele. Takže postavíme si továrnu na roboty. Což si myslím, že je fakt skvělá věc, protože toho jednoho robota mám tady v tom skleníku. A ten mi pořád dodává jídlo. Další robota bych pak mohl použít na ty uhelné doly. Že mám 5 parních jader. Takže můžeme to hezky pěkně rozšiřovat. Dáme tady ty sáně. Továrna. Your labor is done. Tak jenom se podívám, jestli mi tam vůbec vedou nějaký cesty k tomu. Takže dobrý. Takže já si takhle vyrobím 2 roboty. 100 oceli. 100 dřeva. Uhlí. Parní jádra. Dobrý. 2 roboty uděláme a můžeme dát rovnou na to. Na ty uhelné. Tím pádem bych měl zajistit teplo. Co zase? Tak hosté. No jasně, že jim pomůžeme. Aby je přivedli domů. Co jsem to chtěl, jo, tady to zrychlit. Tak, v provozu. No a jak to bude dlouho trvat? Vyžaduje uhlí. Taky musí těžit uhlí. V provozu. 48 bezdomová, jo.
protože mám si generátor vypnutý. Potřebuji zapnout generátor. Takže technologie řešená. Co je tohleto? Přesunuté skladiště. Jo, to bylo tady to. Jsem spojení, no dobrý. To vyřešíme. Nový robot, jasný. Jasný, odpočinci, ať jsi spokojený. Nevím, mám ji rozebrat. Ale dřevo se vždycky hodí, proč ne? Tak, spotřeba. Jo. Mám menší spotřebu. Super, takže se těším na toho dalšího robota. Tak, postavíme ještě jednoho, protože máme ještě jednu tu. Tak a ještě pak jednoho toho robota tady na to dřevo. Ano, roboti budou dělat práci za lidi. Vítejte v 22. století. Tak nový robot. Takže vytápění. Nepotřebuju. Méně uhlí. Tak to je jasný, to ani nebudu váhat, když spotřebuje o 10% uhlí míň. Tím lépe, jako pro mě. People of God, our wise leader declares work done for today. Tak to, to zatím vypadá, že jsou tak nějak spokojený. Což je super. Jo, já jsem se chtěl podívat na to teplo. Dobrý, tady jsou v teple. Super. To jsou ty lepší baráky.
Tak to trošku urychlíme zase. Nevím, no. Nebudu riskovat své lidi. Proskoumáme tady to zatím. Takže. Jo. Já nevím, jako ta nemoc v takových podmínkách, já nevím, no. No, těžko říct, co udělat teda. Ale dáme jenom ty zdravé. Protože jako riskovat, aby mi tady zavedli pak nějakou nemoc. Jo, ty tady čekaj. Tak my je pošleme. Takže já musím vlastně ještě třikrát tady to udělat, jasný. Vzít zásoby. Tak, a už se můžete vrátit. Výzkumná stanice.
já bych potřeboval ještě nějakou expedici, já potřeboval ty dělníky. Jo, ocel mi dochází. No, to jsem teď nic neudělal. Tady mám nemocnici. Hangáry lovců. No, bohužel nemám ocel. Postavím nějakých to přístřeší pro ně. Co ten robot? Ocel a dřevo. Staré víry. Dobře, to sleduj. Chrám zatím stavět nebudeme. Nespokojenost. Jak může polévka to? Nespokojenost. Rychle léčbu nemocným. To si myslím, že jako bude dobrý.
ocel a dřevo. Musíte makat. Velká zima. No, no. Co se dá dělat? People of God, our wise leader declares work done for today. No, tady dobrý je, že máme všude teplo, takže to super. Sto oceli, jo. Mhm. To je pila. Tady mám ocelárnu. Druhá vlna. Uděláme to takhle. Tak to ani limit jsou dvě, jo. Proč jenom dvě? No takže poněvadž tady máme dostatek lidí. Jo, hola. Máme ocel, máme ocel. Máme i dřevo. To znamená, že já tady můžu postavit to obydlí. Tak pojďte.
Sakra. Teplota minus 60, no. To nevím, nevím. To mi tady asi moc lidí nepřežije. Work starts. All workers double your effort for our divine leader. Příliš velká zima, je mi to jasný. Spotřeba, spotřeba. Dobrý, spotřeba ještě menší, tak pořád malá taková, ne, pořád menší. Teď si to nemůžu jako dovolit dát robota. Tak budíš. Zdraví, protože... Blíží se velká zima, musíme... dobře. A pošleme je sem. No já jsem se tady do té ocelárny. Thank you.
Jen běžte hezky pracovat, běžte, běžte. Postavit ty baráky. Aby měli kde bydlet, jak mi tady umrznou. Co zase? Pro nemocné. Tak to se nebude stavět robovat. Já jsem chtěl tu nemocnici. Ale já musím tady... Takže musím je zkoumat. Bude chtít 20, jo? 20 oceli, dobrý. Ať si jde hledat. Tady pošleme další expedici.
Tak pojďte zpátky. Double your effort for our divine leader. Zase přeživší, jo. Necháme zemřít, ale potřebuji další to. Pojďte sem. Už tady mám takových lidí. Tady mám robota. Kapacita skladiště, jo. Nemocnice, hlavně nemocnici už máme. Potřebuji ocel. Proč nemám ocel? Tady mám robota. To by mělo těžit ocel, ne? Zase přeživší, jo. A dobrý, tak ať jdou zpátky. Ať nejsem takový tyran. Kapacita, ale já tady nevím jako kapacitu, už tady... ...1620 a 1624 vzdělám. Tak to nechápu. No nic, každopádně tady mám pořád nějaký lidi bez domova.
ocelárna. To už nám bude postavit. Tady mám robota. Tady mám lidi. Uhelný buchar, jasně. A už tady mám 4 lidi bez domova, dobrý. Stejna nemocných, vážně nemocných je 17, jo. Jako pořád mi to stoupá, jo, to číslo, tak já nevím. A to mám tady puštěný, tak proč jsou tady zmrzlý? By tady mělo být teplo, ne? Co dělám špatně? Nevím, co dělám špatně. Dáme vytápění. Aha. Tady. Jo, ta bouře se dobře blíží. To zase bude zima, jo. No nic, urychlíme to. Aha. Brace yourselves. Cold is coming.
No ale jak to mám asi vytápět? Recept ocele. To je pořád stoupá to číslo. Dosahu. Jako nevím, jak už těm lidem jako víc pomoct. Já se jakože snažím, ale... motivovat spotřebovatel, to je... tady se nějak nemůžu nějak rozhodovat. Zapnutá karabota. Tak musím vypnout, aby mi tady nebouchl ten kotel. Generátor se vypíná, no. Musím se takhle zapnout.
Vybudujeme základnu, no ale... Jak to chcete jako udělat? Vybudovat základnu. Vyskoumejte technologii Maja čočky. Ježiši Maria. Tohle nepřežijeme. Jako to úmrtí třeba je docela jako veliký. To je právě to, že tady mám strašně moc lidí. A já nemám jak nakrmit. To je robota? Tak jak to, že ten robot to? Generátor se mi zase vypíná. Protože já se nestačím starat o lidi. To musím udělat ten dosah toho generátoru kvůli teplu. No jo, to pochcípá trošku více lidí, ale co se dá dělat? People of God, our wise leader declares work done for today. Ty, to jsme spokojený. Nevím, jestli to je ten tým, nebo... No, zkusíme tohleto, no. Thank you.
Čím méně lidí, tím líp. Mám tady strašně moc velkou populaci. Tak to máme vyzkoumaný. Tak, teď vyzkoumáme tady to. No, ale mám pořád strašně velkou spotřebu. Jako ty parádní uzle tady jako spotřebovávají. Mám strašně velkou spotřebu. Já bych potřeboval robota. Já to zase vypínám. Mám strašně velký město už. A to se jako necelá hodin špatně hlídá. Já nemám uhlí, no, to je pak letiště. Co tady to umírá tu jak... Počkejte, to je skleník.
Tady nemocnice. Já nevím. Tady mám robota. Tady mám taky robota. Tady mám jako jiný lidi, no. Odvolejte, jo. Mm-hmm. Tedy jsem je tam poslal, jo. Ulepšení výkon generátoru na 3, jo. Co dál, vyskoumejte technologii s... Žení. Jo, tady to. Ta nemocnice. Tady nemocnice. Co když je nezachráním?
Kde to mám? Ne, to jsem nechtěl. Tady. Já vůbec právě nevím, jak dlouho přijde ta bouře. 2 dny, 17 hodin, jo. A to zkusíme risknout, no. A jděte do prdele. Vyzkoumaná technologie, dobrý. Tak teď vyzkoumáme tady to, co oni chtějí. Zajistěte lidem léčbu, já bych rád lidem zajistil léčbu, ale... Jak to mám asi udělat? Tady mám takhle všude roboty. People of God, our wise leader declares work done for today. Nebo ne, vlastně tady. Tady dám tak robota na tady to. A vy makejte. Jo. No já tady zase vypnutý, no jasný, tak jako když asi nemám uhlí a nechtějí mi sbírat uhlí, tak co mám asi dělat? To je pak těžký. Když člověk nemá uhlí. Máme tady ekonomickou krizi z Ruska. Nemáme uhlí. Boj o zásoby, no jo no. Nemáme jídlo. Jako můžu zkusit postavit ještě jako jeden skleník, no ale...
Tak to asi nesplním tady toto jídlo. Nic, urychlíme to. Get to work. Praise our glorious leader with your labors. Takže technologie vyskoumána. Potřebuji vyzkoumat. O 10%. To bychom mohli vyzkoumat. Vylepšete technologii výkonu generátoru na 3D. A to jsem ale dělal? Až to je to poslední, jo. Tak to nemám šanci jako tady přeskakovat. No jest, tady budou umírat lidi, no. Odvolejte průzkumníky a přesunuté týmy. Tady nic takového nemám. Nevím jaký jako týmy jako teď. No
vypíná se, protože nestíhám dolovat, takže jako... Já se jako snažím tady mít efektivní to, že tady mám ty roboty, ale... Já jsem v tom skleníku měl mít robota, proč to nemám robota? Proto já se pak divím, že tady nemám jako jídlo. Každou hodinu někdo umře. Je to zase pěkně klesá ta teplota. Dřeva. Já si myslím, že to asi už moc nezachráním. Aspoň na tu první úroveň, bych to mohl pustit. My se to musí přežít, no tak to jsem jako zdravý. Přežijte bouři, no.
120 dřeva, jo. Nemocnice. Byla mezi posledníma. Tady. Co mám jíst dělat? Ta spotřeba bude veliká, no. Dosah tady mám. Tak. Nevím jako co víc udělat. Sem dáme robota, protože já potřebuji to dřevo.
mi tady dobře chcípáte. Tam nikdo nebydlí. Stejně to pomáhá, jakoby. Postavit. Zkusíme všechno zbourat. Vlastně se budeme přijmout toho generátoru. Já se jako lidičky fakt se snažím, abyste byli spokojeni.
Spotřeba je strašně velká. Nevím, jako. Jo, mi dochází uhlí, no jo, no to. Protože mimo provoz. Ale já jsem přímo u toho generátoru. Nevím, co mám víc udělat, jako. Fakt nevím. Jedna hodina. To je konec.
Zůstaňte doma. Jako víc udělat nemůžu. Jako tu nemocnici jsem dal co nejblíž tomu generátoru. A stejně jak je tam zima. Teplotu mám zapnuto. No nic, jsem na 38. den. Ještě mi tady hladoví lidi. To už je dokytek, to už je celý dokytek. No tak jako... To je ale pak těžký. Co už nepotřebuji. Thank you.
zase vypíná, jo. Za chvilku tady moc těch lidí nebudu mít. Čas na našel. To už nešlo prostě zachránit. A já hlavně nevím, proč ta nemocnice nešla. Tam upálili. Jo, dělal jsem, co jsem mohl. Mě to všechno odemklo. Jo, přejdu do obchodu, jo, aha. Hrozící zkázu? Aha. Archy. Zkusíme ty archy. Tam se na to nějak nepodařilo. Tak nějak jsme se už trošku ponaučili. Takže vyzkoumejte a postavte maják, najděte plány na továrnu. Jo. Takže... si postavíme baráčky, ať nemáme bezdomovce. To je ocel, to jsou bedny. Hromada uhlí. A tady, máme tam robota.
Najděte plány. Maják. Maják, maják. Dřevo potřebuji. Tak, postavíme si tady to. Finish your labors, people. The work day is up. A jestli kvítra. Tady zkazuje figurky. Vypnuté, no a co jako? Tak já vám ho zapnu, no. To je takový problém. Tak. Maják, maják. Tady, maják. Vyzkoumejte, postavte maják, najděte plány na továrnu. Jo. To trošku urychlíme. Tak dělej, dělej. Tak. No jak teď můžeme postavit? Tak už by to presto. Co vám zase nelíbí? Jo takhle, dobře. Už jsem myslel, že se mi něco nelíbí. Dřevěné bedne vyčerpáno.
plány na továrnu. Tak, tady na tu ocel. Ráno. To dělá kusku. Tak. Super. Robot nemá co dělat, tak pojď. Je, taky se berte ocel. Aspoň se zahřejete. Se určitě hodí takhle vyzkoumat. Tam bychom pak měli celou ještě tu pilu. Buchara. Jo, to vím, že se já takhle přepínám. Změny klimatu. Tak. Se musím vrátit s těma zásobama. Pak budeme pokračovat dál ve výpravě. Tady více průzkumníků, jasný, proto potřebuji tady to, protože udělám pak více průzkumníků.
exploduje. Super. Takže tady uděláme těch více průzkumníků. Co tam pak máme dál? Je to lehčí. Další průzkumníci, no vidí? Ulepšený sáně a tak dále. Najděte plany na továrnu. Debata továrna. Takže to tady nevidím, tu továrnu. Ale vím, že jsem to někde zkoumal, tu továrnu. To je jedno. Archy můžou rozmrznout. Jo, takhle. Já jsem chtěl ten tady. Takhle pošleme druhou výpravu. Jděte plány na továrnu, tak to je ono, proto já ji tam nemám, protože já ji nemůžu vyskoumat, poněvadž nemám ty plány. Proto já musím najít, někde musí být. Dřevo potřebu. Time to get to work.
To trošku urychlíme. A tady už je ten robot, dobrý. Rychlejší sběr, super. Uhlí ocel. Tady se vrátíme. Přineseme zásoby. Půjdeme dál. Rybičky, dřevo už máme docela dost, takže... Lidi budou pořád nespokojení. Tak. Dobrý. To jsme se vrátili. Tak teď půjdeme sem. No je, co to bouře tady zase. Planetovárny, no to je ono. Šup, zpátky. Planetovárny nalezené. Ještě počet robotů, no? Work time. Get moving. Těžba uhlí, jo? Co dál? Dáme vyzkoumat tohleto.
Až se vrátíš s těma plánama, tak to budeme mít vyzkoumaný. No, aspoň jsem myslel, že jo. Tak pojďte zpátky s těma surovinama. Tak tady trošku urychlíme. Postavte továrnu. Tady je továrna. Dobře. A co to je? Jo, takhle, aha. Tak, tady přinesli suroviny. Tak, běžte. Tak robota na to. End of shift. Go rest all who can. Koukám, že ty nejsou tak nároční jako v tomto městě, ty byly strašně nároční. Jo, počkej, já tady mám dva, já musím to zvýšit na 3 roboty. Tak asi postavím zatím jenom jednoho. Udeří bouře. Takže zaměstnejte minimálně 2 roboty v uhelném průmyslu. Zaměstnejte minimálně 1 robota v uhelném průmyslu, dřevěném průmyslu. Syrového jídla. Aha. Takže to je 5 robotů? Teď mám 3. Dva,
3, 4, 5, no. Takže to znamená, že já musím... Tady další úholnej důl. Co pak zase? Rozumím. Dřevového průmyslu, dřevařského průmyslu a syrového jídla. To znamená, že to musí trošku urychlit. Takže sklad je dobrý. Ocelárny, ty máme. Teď ještě tu pilu. Mně chybí dřevo. Jak to, že mi chybí dřevo? Tak tam dáme taková robota. Něčeho mám nedostatek. Tak syrového jídla, jo. Syrového jídla. Takže musím pak ten skleník. Dřevařském průmyslu, takže já potřebuji... Dřevařský průmysl nemám ještě, koukám. Co se mi teprve dělá?
time. Get moving. Takže to potřebujeme vyzkoumat. Zpátky. Dobře. Takhle to trošku urychlíme. To jsou mi věci, tyjo. Finish your labors, people. The work day is up. Potřebuji 20 dřeva, prostě. Tady nic takového nemám. Tak to prozkoumejte. Tak já si jdu tady udělat ten skleník. Co to plné kuchyně?
work time. Get moving. Tak, nový robot byl postaven, dobrý. Pane, pak ten robot bude pracovat tady. A tím já vlastně splním ty úkoly. Postavte 5x dům. Rozpustte všechny expedice. 8000 jednotek. Já pak potřebuji, ale... Velké skladiště surovin, tady to. Takže já to potřebuji vyzkoumat. Na další úroveň. Nespamuluj se, šup, šup, šup. Potřebuji to tady vyzkoumat. The work shift starts. Jestli to bude ono. No, tak to není ono. Takže to je ubikace tady to. Jo, tady je dům, já mám ubikace, tady je dům, aha. Sorry, sorry.
Jako nevím, jak to mám všechno stihnout. Přesně ono. Get to work. Move, people. There's plenty to do. To já pak potřebuji sem, aby to mělo ještě větší dosah. Co to je ten výkon teď? Kde to bylo? Tady velké skladiště pak udělat. To vyzkoumám. Manchester. To skladiště potřebuji zvýšit. Dělej. To je doba. Takže tady technologie.
Takže to máme. Roboti průzkumníci, jo, že můžu poslat i roboty. Jo, už tam jdou. Já jsem neviděl ty šipky. Tak se dáme také pro uhlí. Takže musím nasbírat 8000 uhlí. Selhali jsme. Co jsem udělal špatně? Já jsem se snažil. V takovým krátkým čase, jak mám všechno vyzkoumat. No nic. Paráto. Že v době ledové nedokážu přežít. Takže dneska je to všecko. No, nevím, jestli budu ještě někdy pokračovat. Radši budu stavět Sin Cities. Nebo Cities Skyline. No nic, tak zase někdy.